Ahoj, děti. Na straně 58 budeme pokračovat ve druhém cvičení. Tak, co vidím? Vidím, že budete přičítat celé desítky. Zvládnete to určitě samostatně, ale nejdříve trošku rozcvičení. Tak, příklad 62 plus 30. Desítky k desítkám. Rovná se? 92. Další příklad. 49 plus 20.

74. Tak, děkuji. Jste připraveni? Já si myslím, že ano. Nyní si přerušte video a nebojte, za chvíli porovnáme řešení. Děkuji. Jdeme na to řešení. Zmenšíme. Tak, co jste měli udělat nejdříve? Počítej. Tak, nejdříve si řekneme výsledky jednotlivých příkladů. Říkám po sloupečcích ano. 62, 72, 82. Druhý sloupeček. 71, 81, 91. Třetí. 77, 87, 97. Čtvrtý. 58, 78, 88. A výsledky v posledním sloupečku. 93, 92. 88, ale to není všechno. Máme zde něco žlutě. Tak výsledky příkladů, které jsou větší než 60 a zároveň menší než 80. Takže 60, a to je menší než nějaké číslo, ale tohle je menší než 80. Tak to je žlutě. 62, 72, 71, 77, 78. Máte to také tak? Výborně, tak. To by možná mohlo stačit, ale ne. Já vás ještě trošku potrápím. Já si vás prověřím. Takže budou se objevovat příklady a výsledek musí být dřív, než se objeví. Jdeme na to. 53 plus 30.

91. Že jste nestíhali. Ale, ale, takže ono to zase tak lehké není. Nechtělo by to ještě nějaké příklady navíc?